spousta z vás je na mých stránkách úplně nová a trošku tápete a říkáte si, no jo, já se chci najít, ale kde, jakou cestou, jakou formou, jak pokračovat, abych se našla co nejrychleji a opravdu, abych ten můj styl byl ten pravý. Takže já jsem vám teď připravila takovou malou navigaci, postupné kroky, jak pokračovat, aby opravdu to vaše nalezení, abyste to byla vy a abyste už to měla na celý život. V každém případě začnete stylovým testem. Na mých stránkách dole i tady pod tím videem uvidíte odkazy, takže stačí na ně klikat. Máte tu cestu velmi usnadněnou. Začnete stylovým testem. Stylový test je úplně taková vstupní bránou do nalezení svého stylu metody Octocodes. Může vám být několik odpovědí. Za prvé to může být váš styl. Wow, vyhrála jste, můžete být úplně klidná a další věci už můžete jenom sledovat. Může vám být něco mezi, třeba jinová, nebo youngová, nebo ležerně avantgardní. To už jste blíž, to už máte kousek cesty za sebou a budete hledat dál. Pokud vám jde chaos, tak nezoufejte, máme spousta věcí, které máme pro vás připraveny, abyste svůj styl opravdu našla. Takže když vám vyjde chaos, anebo nevíte přesně styl, budete pokračovat v další cestě pomocí e-booku a knihy. E-book se jmenuje 8 klíčů vaší duši a je tam spousta obrázků, takže pokud jste hodně vizuální, tak vám doporučuji e-book, protože vlastně vy si tam opravdu najdete obrázky, které vám můžou dát inspiraci a taky je tam popis vašich stylů. Kniha je potom obsáhlejší, neobsahuje fotografie, ale je tam daleko víc textu a je tam těch informací daleko více. Takže kniha se jmenuje Moda a duše a ne klíč k sobě. Tu vám doporučuju, i kdybyste se už našla, tak vám ji stejně doporučuju, protože vám pomůže zorientovat se třeba z ostatních, pochopit, jak vlastně vůbec metoda Octocodes funguje. Když se nenajdete ani po přečtení knihy a e-booku, pak vám doporučuji videa. Na našich stránkách je uvidíte, jsou i na vlastně YouTube a jsou to vlastně videa, které jsem točila v televizních proměnách, v televizi Relax a je tam obrovská spousta příkladů, jak vlastně je to takové to vyhodnocování, protože ty proměny s Táňou Havlíčkovou byly koncipovány tak, že přišla klientka a já jsem s ní dělala vlastně tu proměnu přímém přenosu před kamerou. A je tam potom pokračování, kdy jsme s ní i nakupovali, takže tam uvidíte spousta oblečení a bude vám to nápomocno. Samozřejmě se může stát, že v sobě ještě pořád budete mít chaos, protože ten chaos, čím je naše rodinné prostředí, obsahuje více konkrétních stylů, tím více se vám vytvoří toho chaosu. Takže pak bych vám doporučovala jeden úžasný projekt, který je velmi léčivý a je to hluboký ponor nejenom do vlastního stylu, ale je to i ponor do své duše, je to takový čistící projekt vaší celé rodiny, rodové linie. A je to online, který má 22 dní a jmenuje se Moda a duše. A je to opravdu jako léčivé, velmi vám to pomůže. Kdybyste se náhodou ještě nenašli, pak máme pro vás zase zdarma připraveny webináře, kde je obrovská spousta informací, třeba i o barvách, o stylu, o tom, jako říkám tam obrovskou spoustu věcí navíc, které vám pomůžou opravdu zalovit paměti a říct, je, to bych mohla být já. Takže webináře jsou opět buď na našich stránkách je najdete, anebo na YouTube, když si kliknete na jakýkoliv, tak se vám to vlastně rozbalí po té levé části a budete tam mít, nebo po pravé, a budete tam mít spousta dalších webinářů. A to už si myslím, že už se máte. A když se máte, a když už víte svůj styl, tak pak bych vám doporučila náš nový projekt, který se jmenuje Moudrá šatna. Najdete ho taky na našich webovkách. A Moudrá šatna je tady k tomu, aby už vám opravdu ukázal tu třešničku na dortu, takové to jako, jak se máte oblíkat, jaké barvy vám sluší, jaké doplňky, jaké kabelky. Moudrá šatna je prostě takový závěrečný, finální, nádherný projekt, ve kterém opravdu uvidíte úplně všechno, co máte mít právě vy ve vašem stylu, ve vaší skříni. A kdybyste náhodou ještě nevěděli, tak sledujte Facebook Táňa Havlíčková, je tam spousta dalších věcí a všechny novinky, které pro vás průběžně neustále připravují.
Takže se těším a držím palce, abyste se našli.